Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto. Jsem právě teďka ve Vojenském muzeu v expozici věnované do roku 1939. Během první republiky se postavilo přes 10 000 lehkých objektů vzor 37 a několik stovek těžkých tvrzí dělostřeleckých. Hodně těchto objektů se postavilo v bývalých Sudetech. Já jsem třeba z Bruntálu, takže tam těch bunkrů je opravdu hodně. A tady je teďka veliká vzácnost, originál pěchotní dělostvrze. Tady se můžete podívat, jak takový dělo vypadalo. Prostě tady se to hejbalo, tady je to ráž asi 40 mm, 47 vypadá to hodně. A tady vlastně, tady tohle celé byl pancíř nebo beton, podle toho, o jaký se jednalo objekt. A tady se zaměřovalo. Když někdy budete v tvrzi Březinka, tak tam z Norského námořního muzea uvidíte podobnou zajímavost.